Also a whole car. Worse than it is. Tak jo, dneska tady získám cepín. Nothing. A budu moc líst po skalách. Wait, what are you doing? The wolves took my food pack. The transmitter from the lifeboat's in it. If we don't get that back, we're not getting off this bloody island. You need bandages, morphine, antiseptic. But also in the pack. Shit. Exactly. Come here. Maskáče jsou super. No. Don't do this to me, you northern bastard. Nesmíš umřít. Samozřejmě, že musíš jenom lékárnu, že jo? Dobře, přemýšlej, Laro, přemýšlej. Had opilce k ohni, kdo to kdy viděl? Lucidou, jo, hezky za sebou, jaká je to krása. Srdce přitom plesá, Lara k zemi klesá. Budem na skály a ne do lesa. Up there somewhere. Tamhle. Dobré. Je hezké, že je můžu vybrat. Jo, to sice můžu zapálit, ale bude mi to k ničemu, ale tak vyzkouším. Já jsem tam vůbec les, jo, po těch střechách nějak, že jo? Ale co to je tady, nějaká jeskyně? Jo? Kde jsem tu vůbec? Vlastně tady to nevede vůbec nikam, no fajn. Zapálíme si sošku. Illumination. Sloupu dobrý, no. Počkáte, já se tam netrefil. Jako slepice, stejně jak nesnášíš zlatý vejce. Jaká seška. Thank you.
those ruins. Kamakura period. Was all this part of Yamatai? To je něco do tady. Tak. To lano se nedostanu, to je moc vysoko. Já si musím pohrát s tím letadlem. Tady by měla být někde ta jeskyně, že jo? Fuj! Pojďte, vlčci. Vlčíčko. Já musím mít pistoli, jo. I just want the pack. That's all. Tak pojď, vlku. Kde máš karkulku? Má jak rypy. A spí mu tam šíp do krčic. Odsaď. Žůru dolů. Okej. Okay. Někde bylo... Nebo nebylo. Co myslím? No, tady je. Je odbáhná chudá. To je dobrý, že si to tady můžu zapálit okolo. U toho. Že to nese. Ještě dýchá. Right. Dobře. Let's get you patched up. Musím ho ošetřit. Mumlej jogurty. Late shift at the Nine Bells. Wolf's got nothing on a broken bottle. Hey, you got it. Nice work.
So I assume the plan is to take that up to the radio tower. Well, that should give us the best shot of broadcasting a strong signal in every direction. Look. Laura. We need to send out that SOS. And I'm not climbing anytime soon. Yeah, I was afraid you were going to say that. You can do it, Laura. After all, you're a Croft. I don't think I'm that kind of Croft. Sure you are. Oh, konečně. You just don't know it yet. Well, let's have my fast learner then. Just be careful, Laura. Tak, nová výbava špičák. You might want to give that axe a go on the rock wall over there first. Já vylezu ještě nahoru. Jo. I can climb this. Snad mi tady zase udělá nějakou neplechu, holka. Les. Posvítím. Fuj, zapomněl ale použít. Do jeskyně nejdu. Když toho budu litovat. Nahoru. Stay alert. Let's move inside. Need backup. Do prčic. Watch out. She's on. I got it. To jsem nechtěl, já to chtěl zkusit stát. Dobrý. Dobré, ten hoří. Bolí to, viď? Když to bolet nebude ho. Tak. Možná, že to šlo projít potichu, jo, ale já jsem se tam pohnul kvůli tomu, co jste sami viděli. Což je škoda, no. I have spoken to some of the villagers on the island. Dobrý, dobrý. Já se berem šípy, už jich mám dost. Nějaká lucerna, bych chtěl vybrabčit tamto. To nic, no. To asi zkrátil.
se mi tam nechce, jo. Tam se vracet nebudu prostě. Čekal, že se nechytneš, to by byla velká škoda. Lara, are you there? Jo, jsem v pohodě. Reyes, did you find Sam? We're still on her trail. I'm going to try and send an SOS from an old radio tower up here. Any tips? Hey, Lara, you're gonna need to find the communications console. It'll look like a bunch of old switchboards. Okay, I'll let you know when I find it. Wake up, we got an intruder. Come on, grab her. Please. Oprkeny ohrady na zahrádce. Co? Jo, vážení a milí, já si s vámi opětovně tady loučím, budu pokračovat odsuď. A moc krát vám děkuju. Takže zase čus bus.